Ale já v tom bylo dnešního videa. Dneska mám tady video z Brawl Stars. Ani nepadne prostě. No a v tom bylo dnešního videa. Dneska je to video z Brawl Stars a chtěl jsem vám říct, že jsem si koupil nový telefon, který jsem to natočil unboxing nebo něco takového. Abych vám to řekl už napřed. Ale jak vidíte, mám našetřený pohárky. Mám 3250 pohárků. To vlastně znamená, že už by mě měl někdo. Okay, tohle není sebík, jo. Tohle není sebík. Ne. Sebík je... Sebík je tady. Má 1101. Má Piper. Dostal čestý. To já nechápu, prostě. Takový chůdák, nic nepadne prostě. A Sebíkovi prostě všechno padne. No potom mě asi naposledy jsem měl 2700 pohárků, ne? Teď to mám 3000. Tak doufám, že si užijete dnešní gameplay. Já už jsem teda natáčel teďkon, opravdu, že mi to nenahrávalo zvuk, takže to musíme točit znova. Takže jsem splněn challenge normal, ale teď jdem na challenge hard. To si připravím, protože už jsem dlouho nehrál. Zpátky staré. Tady to je věci. Takže se těším. A jsem se ohromně těšil. Když budu natáčet na YouTube. Když se obnovil můj kanál. Brawl Stars. Doufám, že se vám tady to bude dobré video. A to mám že bude zamkat like. Když by tady bylo aspoň 5 likeů, bylo by to vlastně super. Jako to dlouho jsem moc nehrál, jo, ale já jsem docela makanej. Nic neuvěkne, já jsem dobrý. Jsem bude přehánět, já jsem nějaký dostal hrát. Jakože dobrý, no, ale jakože bych to byl úplně nejlepší, největší pojka, se mě vůbec ani nějak netýká. Se to mě to netýká, vůbec ne. Jo, já jsem zapomněl, že to umí. Já to zapomněl. Řekni mě. Už je. Ne. Oni teď kombi střelí, že jo? Dobrý. Tak jsem přežil. Už je, to jsem to úplně zapomněl, že to... No už hard je, kámo. Úplně jsem na to vymatlanej. Já se nevěděl, že tady to už půjde. Tak na! Jde na tu ultimu, kámo. Máme dobře dáváme. Dobře. Toto se ho vychutnáváme. Toto ho vychutnáváme. Ne, dobře. Tak jsem úplně to, co jsem říct nechtěl. Pásku si tam. Zase někdo umřel, sakra. Zase někdo umřel, do prčíčka, tak on se bude hrát na mě. Neříkej, že nedám hard. Jo, mě se to vůbec týká. Úplně ode mě. Jsem zase poslední, je tady, já. Ne, nechte mě jít pryč. Ne. Dobře, nejste šmejdi. Nejste šmejdi. Nebo
Dobrá, fakt super. Já se nebudu. Já se nebudu nějak vyjádřit. Ten tým. Ale ty také se musí nějak využít. Ale tady už si dáme nějaký ten klasický duo showdown. Nazvím si třeba. Já ani nevím, kdo si mám vzít. Nevím, sakra, koho si mám vzít, ale. Jak jedno. Já se nedostanu do toho. No, to jsem si mohl myslet, to je to. Zemřeš. Potom. Dobře. No, to nevěděj. To nevěděj. Ale nevěděj nervičky. No, to třeba konečko. To je takovej debil. Já jsem měl vyhrát. Ale dobře, no. Taký pohár, když nějak mám. Teď si vezmu. No, vidíte, můžu si dát už potom šelenu na power 8. Zase budu se těším, ale nevím, jestli mám. Prostě, já to nechápám, tady mám prostě. Mám hromadu toho. Pak jakože hromadu, jo. Jakože fakt jakože hromadu. A nevím, koho se mám vzít, hej. Asi vezmu Rózu. Nevím, proč to mám jí, ale prostě si ji prostě vezmu, chápeš? Já už třeba něco panu už konečně, ty ve mě už ale fakt jako dlouho nic nepadlo. Začátku.
Ty vole, no, kurva. Tam jdeš? Já tam jdu. Ten debil dělá. No vole, já mu to někam prohraju. Dobře, to chcem nazad. Dobře, a my to vyhráme. Sráno. Tady more. Dobrý, dobrý, chlapeče. A vyhrá do bytku. Sorry, brácho, nechtěl jsem. Ale víte co, prostě nic. Nic nepadne. Prostě ani hovno. Prostě třeba já bych byl rád, vole, za Penny nebo prostě za Karla. Ale ne. Ne, prostě ne. Ne, ne, ne. Prostě nemi, ne, nic nepadne, vždycky nic nepadne, hej. Neplatí, neplatí to na mě, to na mě neplatí. Nevím, co mám dělat, hej. Okej, okay, budu mít tohleto, tak budu mít 300 coinů, což je pro mě velmi uspokojivé, jo, ale tady samo mi to je zase, vole. Okej, tady mega box hot. Chci. Tady 8-bit. Nevíme, co je na konci, hej. On třeba něco nepřijde, ale víš co, třeba něco přijde na konci. Cože? Jako třeba jenom 150 coinů? Jo, prostě to má takový, prostě mám pocit, že... No prostě něco posunit dál, ale ne. 150 coinů, jenom 150 coinů. Ale jako je to docela výhodný, bylo by horší, kdyby tam bylo jenom 50 coinů. To bylo výhodný, jo. Neříkám nic. Ani nevím, koho jsem brá. Prostě beru random postavitu, který mě prostě baví. Nebaví žádné, jo. A to je jako ten scrollen. Který mě asi nemí hrát. Skoro, který nemí hrát někým, vole. Teď jako nemám hrát Berylem. Dobře, já vím, že máš ulti, no proti mě, no ale ještě se to nebude volkáno. No to si budu mít, dobře. Já jsem myslel, že ho zabiju, no tak málo HP, ty vole. Hej, ten bůh je tamhle. O, to jsem si taky právě, to je hajde. To se mi stává, to se mi stává taky, no. To mi prostě ten jeho polobědláč, ty hajde, jenom vymrlený. No, teď se tím zabiju, vole. Dáj, ne. Uchyt. A on proč jde útěnou, vole. Tvrdě hajdu. To prohrál. To je prostě nezabiju, já ho prostě nezabiju, ne, tohle už se zabijí.
to zase musí uznat, to zase to vydalo už. Já si dám to pochodně ve bitvy a končím tady to video. Teď si vezmu třeba a jebinu. To jsem dlouho nehrál, chtěl bych si znovu zahrát. To jsem tak dlouho nehrál. O, dělej se mi, Daryl. Zdrhej, Daryl. Dežendorfe. Dorte. Není tu už tady, že nejde. No. Hej, show some respect! Aha, tak nic. To pro nic nestalo. Jsem asi Dežendor. Já jsem Dežendor. Já jsem takový Dežendor. To bylo hrozně na to, co se stane? Nepřežiješ! Vyhazím to. A je to nepřežiju já. Když jsem pro... To je polovina ze všechny her. Dobře, vybenu si nikdy neberu, vole se. Takže se beru třeba... Nemůžu se brát, hej. Kdo se mám vzít lidi? To sami nevím, ty. Nevím, kdo se mám vzít. Jo, lidi. Ale to mám kdo lidi. Uvidíte ten čas, tak to není ten pravý čas, tím, což co je teď mám zvedl, tak světlo a furt dále, to už je půl noce, tak já nevím, jestli to je posunutý čas nebo něco, ale asi jo. Dododododo. Ty trofí, tady mám všechny ty postupně. No co, vidíte. Vole. Oni tady to všichni mají prostě Luboš, debil! Kulta. Taková debilovina tady ta hra. Co tak oni vymýšlet tuhle? Zase minus dva. Říká jsem si kouch jenom tady ty dvě hry. Vlastně už. Ale doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jenom můžete zanechat like. Doufám, že příště už konečně doděláme ty coiny. Tady bych už moc rád udělal ty coiny. To tak štve. Takže zatím se mějte a zatím čus.